Servus lidí a zdraví vás Toritary u prvního videa na tomhle kanálu. Jak vidíte, že chat píše, jsem na serveru FantasyCraft, je to server pro Elementíkovi fanoušky, vlastně to je jeho server, on tady taky hraje Survival, taky hraje s náma, kope, viděl jsem ty jeho jámy, jeho kanál pošlu, teda dám do popisku videa, tak si tam určitě naštivte to tam a myslím, že má, teda natáčí mody, jenom mody vlastně, ale teďka vlastně dlouho nebyl další mod, protože vyšla nová verze, na novou verzi nebyly ještě mody, takže natáčel prej dneska něco, nevím jestli vůbec něco natáčel, ale něco říkal, já nevím, teda přesně jestli něco říkal, ale myslím, že dneska natáčel, říkal to. Takže se na to podívejte, já vám to dám do popisku a koukněte se, určitě se koukněte. Podle mýho server je vynikající a jeho kanál taky, má tam skoro 700 odběratelů, takže mu dávejte odběry. On má vlastně, já jsem hledal člověka, který natáčí mody a má o tom přehled a jedinýho člověka jsem našel Elementíka, takže mu dávejte odběry. Myslím si, že jinýho teda let's playera, co natáčí mody, jsem nepoznal. Možná natáčí nějaký někdo mody slavnější, ale Elementík natáčí jenom mody. Takže se nedivte, když přijdete na jeho kanál a vidíte tam jenom mody a mody. Někdo? Ne, nepíše, nepíše mě nikdo do chatu, takže klidu. Já tady vlastně kopu teďka skladiště, já jsem tohle už jsem nahrával po třetí, protože poprvé jsem měl zastavený zvuk, teďka už nemám, a po druhé jsem měl zase, po druhé jsem to omylem smazal, takže vlastně to je moje první video teďka, co vidíte, takže snad se vám to bude líbit. A hlavně se koukejte dál a když se vám to bude líbit, dávejte odběr a like. Já budu strašně rád a budu natáčet s radostí, teda natáčím furt s radostí, ale budu čím dál tím víc a víc rád, když mě budete dávat odběry. Tady furt kecám o něčem jiným a ne kecám o Minecraftu, tak se nedívte. Já zatím tady kopu to skladiště. Tohle video bude 10minutový, já nevím, já s tímhle moc nemám zkušenosti s Frapsem, já mám zkušenosti, že mě to udělá video, třeba se mě to rozpojí, takže nevím, a pak se, ještě nevím, jak se to udělám, ale protože ty videa jsou strašně moc velký a já na to tolik času nemám celý den, aby jsem to nahrával, takže ještě Elementík mě s tím radil trošku, takže jsem si stáhl Sony Vegas 9, teď se mi to dostahovalo, já to nainstaluju a nějak se s tím pokusím něco to, když tak se poradím s Elementíkem, takže máte se na co těšit a podle mýho to bude super kanál snad a já bych se zatím mohl navštívit kámoše nebo rád to dokopu. Už mě zbývá 3 jenom, takže já to dokopu jenom, pak si to vybavím. Já si to můžu vybavit zrovna s váma, ale tohle video fakt bude moc krátký, 10minutový maximálně, takže se nedivte.
Já totiž chci jenom vyzkoušet, jestli to funguje a tak, jak to má všechno, takže se nejivte, já tady budu kopat. Já to zkusím nějak opravit, vytvořit to video, ať to jede, jak to má. A zkusím to tam dneska hodit, já nevím, jak se vám to bude líbit, ale snad jo. Já jsem to jednou zkoušel, nešlo mi to, natáčel jsem přes jeden program, ale kvalita byla úplně na hovno, takže hlavně jsem hlasněl a i teďka přes Fraps mám takový divný hlas úplně, já nevím proč to je, ale skrz asi mikrák. Já úplně mluvím úplně jinak teďka, ale ten mikrák to úplně blbě nahrává, takže úplně mluvím takový vyhulený hlas. Já nevím proč to tak je, ale nevím fakt. Jestli by si mi někdo mohl poradit, co to je, tak budu moc rád. A já to tady dokopu. A vlastně to budu mít, design budu mít, jak tady vepředu tu chodbu, okolo dřevo a vevnitř tady ty stony, nevím, jestli jich budu mít dost. Když tak skočím do endu něco nakopat. Teďka na mě se ptá, jestli někdo nechce VIP, ale tak si můžete aj kupovat VIP, že jo, všechno možný a tak dále. Já vám doporučuji si Elementíka odebírat a na jeho Facebooku mu poslat přihlášku na tento server, nemusíte mít ani originál. Nemusíte mít ani originálku, takže já vám to fakt doporučuji se ho poptat, dát mu odběr. Musíte mít prostě u něj odběr a on vás tady přidá. A akorát mě to vyšlo, takže vidíte, se tady pokouším kopat. Já to ještě prodloužím. Pěkně to tady tříská, je. Tak šip. Já vám zatím nemám co povědět. No teď jsem zakopal uhlí, to nevadí, a něco mám ještě vepředu. A teď nám to pěkně začalo zpívat. Stejně najdu nějaký. Asi někde vyjázím. Já tady mám bordel. Sám přiznám hnedka. A dost to švihá, takže já to musím to nějak přeřvat, ale já to stlumím, protože já tady nechci řvát moc. Hudba na to. Tak já to dám úplně na nulu, tak snad to neuslyšíte už. Hodně to vadilo, mě teda jo. Takže doporučuji se vám tady kouknout. Mini skladiště si udělám, nechci nějaký obří. Tady vidíte, jak se jich ptá, si nechci. No, tak dívejte, jak se jich ptá na VIP, oni ho chcou podpořit. Já ho asi taky podpořím, ale nemám to jak poslat, takže jo, ještě mám vlastně svůj server, ne teda vlastně nemám, ale pomáhám jim tam s pluginama a tak dále, hraju tam taky, stavil jsem celý jejich spawn, teda pomáhali mě pár lidí, lidi mě pomáhali, admin, celý admin tým mě pomáhal, ještě jeden hráč mě taky pomáhal, dost mě pomohl s designem hradu, jmenuje se Seb, a nevím, jestli tam ještě hraje, já tam teďka moc nechodím, já hraju teďka survival na tady tomhletom a já se pro tuto chvíli rozloučím a napište mě do komentu, jestli mám pokračovat, jestli se vám video líbilo, takže
pište a já se s vámi strašně loučím a můžete mě hodně podpořit, když dáte odběr a like. Takže servus lidičky.